Zdravím a vítám vás u svého nového videa. V dnešním videu se zaměřím na přestupy Fortuna ligy, respektive shrnu posily všech klubů první české ligy. Nebudu tedy zmiňovat hráče, kteří z české ligy zamířili do zahraničí. Nebudu hráče zmiňovat podle datumu přestupu, protože by v tom byl akorát zmatek, takže to vezmu podle klubů a vezmu to podle tabulky uplynulé sezony. Pojedu od spodu, přičemž vynechám FC Zbrojovku Brno, která se stoupilo. Místo toho začnu s MFK Karvinou, která si v uplynulé sezóně vysloužila postup z Fortuna Národní ligy. Jejich první posilou se stal 31-letý ofenzivní záložník Lukáš Budinský, který přišel zadarmo z FC Baníku Ostrava. Budinský v karvinském dresu v uplynulé sezóně hostoval a byl důležitým hráčem týmu směřujícího za postupem. Celkem odehrál 26 utkání, vstřelil 5 gólů a připsal si 5 asistencí. V několika utkáních vedl tým i jakožto kapitán. Délka smlouvy nebyla zveřejněna. Druhá posila Karviné přišla taktéž z Baníku. Jde o 20-letého středního záložníka Sebastiana Boháče. I ten zde v uplynulé sezóně hostoval a byl taktéž hráčem základní sestavy. Boháč předváděl skvělé výkony, přičemž odehrál celkem 28 utkání, vstřelil 6 gólů a připsal si 3 asistence. Pro mě osobně je velkým překvapením, že Baník nedal svému odchovanci ani šanci v přípravě, i vzhledem k tomu, že zrovna pozice středního záložníka jim dělala v uplynulé sezóně velké problémy. Boháč v Karviné podepsal víceletý kontrakt. Výška přestupní částky není známa, ale Baník si ponechal přednostní právo zpětného odkupu. Dále klub posílil 22-letý útočník Matej Franko z MFK Banské Bystrice, který podepsal ve slezském klubu víceletou smlouvu. V uplynulé sezóně odehrál Franko celkem 34 utkání, vstřelil 5 gólů a připsal si 3 asistence. Čtvrtou posilou klubu se stal 25-letý křídelník Elio Alberto Delgado Silva, který je taktéž přezdíván jako Papa Lele. Ten do Karviné přichází z portugalského klubu CF Estrela Amadora SAD. Reprezentant Kapverd, který si prošel i FC Portem B, podepsal dlouhodobý kontrakt. Pátou posilou se stal 23-letý brankář Jakub Lapeš, který přichází jako volný hráč po konci v FC Hlučíně. Odchovanec ostravského Baníku se do povědomí širší veřejnosti dostal teprve nedávno. Jednak to byl on, kdo pomohl v minulé sezóně v dresu Hlučína přejít přes FC Viktorii Plzeň v rámci MOL Cupu a v zimě byl navíc na testech v FC Slovanu Liberec. V Baníku jej navíc vedl aktuální trenér Karviné Hejdušek. A i když to ještě není oficiální, tak za zmínku stojí, že podle redaktora deníku Sport Michala Kvasnici má do Karviné zamířen i 23-letý útočník Martin Doležal, který je po konci smlouvy v Zaklebí Lubiň volným hráčem. Dalším klubem je FC Zlín. Jejich první posilou byl 23-letý senegalský útočník El Hadji Latir Ndia, který přichází z francouzského klubu Tonon Evian Grand Genèves FC. Ndia podepsal se s Ševci smlouvu do 31. prosince 2026. Senegalec nastupoval ve 4. francouzské lize, kde odehrál 14 utkání a vstřelil 12 gólů. Druhou posilou se stal 27-letý Filip Žák, který zadarmo přichází z FK Teplic. Se svým novým klubem podepsal útočník smlouvu do 30. června 2026. V uplynulé sezóně odehrál Žák 33 utkání, vstřelil 8 gólů a připsal si 3 asistence. Třetí posilou se stal 31-letý Tomáš Čelůstka, který přichází po konci svého angažmá v kyperském Karmiotisu, kdy tento levý obránce podepsal se svým novým klubem smlouvu na 2 roky. Dalším klubem v pořadí jsou FK Pardubice. Jejich první posilou se stal 23-letý útočník Tomáš Zlatohlávek. Ten k ním přestoupil za nespecifikovanou částku z SK Sigmy Olomouc. Zlatohlávek nastupoval v uplynulé sezóně převážně za Bčko Olomouce. Nicméně jde o velmi talentovaného hráče a věřím, že pod trenérem Kováčem by se mohl dobře předvést. Podle mě by měl určitě nastupovat místo 38-letého Pavla Černého, který je sice velký srdcař, ale není podle mě dostatečně kvalitní na to, aby se na něj mohli spoléhat a mít v něj oporu, kdy vlastně v uplynulé sezóně, kdyby měli nějakého kvalitnějšího útočníka, tak mohli být i na vyšších příčkách. Nicméně nechci však samozřejmě házet vinu za boj o sestup na Černého, to nikoliv.
Každopádně Zlatohlávek podepsal se svým novým klubem smlouvu do 30. června 2027. Druhou posilou se stal 30-letý brankář Viktor Budínský, který přichází za nespecifikovanou částku z Baníku. Se svým novým klubem podepsal Slovák smlouvu do 30. června 2026. Budínský už v minulé sezóně hostoval v dresu Pardubic, nicméně přes Florina Nicu příliš šancí nedostával. Nyní je však pryč jak Nica, tak i Markovič a Budínský by tak měl být jedničkou. Třetí posilou je 25-letý obránce Michal Surzin, který přichází z FK Jablonce. Ten už zde dvakrát působil. Poprvé přišel na hostování ze Sigmy Olomouc v letě 2017 a stabilně nastupoval v podzimní části druholigové sezóny. Po druhé se v klubu objevil před jarem 2020 a je tak podepsaný pod postupem do ligy. Během tehdejšího působení se jeho hostování změnilo v přestup a Michal odehrál v pardubických barvách celou sezónu 2020-2021 a po sezóně zamířil na přestup do Jablonce. V rámci svého třetího působení podepsal Surzin smlouvu do 30. června 2017. Třetí posilou se stal 23-letý útočník Vojtěch Patrák z pražské Sparty, který s Pardubicemi podepsal 4-letou smlouvu. Uplynulou sezónu strávil Patrák na hostování v Jablonci, kde však příliš nenastupoval. S klubem se dále připravuje také slavistické trio Marek Icha, Antonín Kinský a Denis Halinský. Zatím není jejich oficiální příchod v jakékoliv formě potvrzen, pravděpodobně se však ale bude případně jednat o hostování. Dále je FK Jablonec, který posiloval ve velkém. První posilou se stal 19-letý český útočník Matěj Náprstek, který přestupuje z prvního FC Norimberku. Jedná se o odchovance litoměřického fotbalu, který v roce 2014 přestoupil do SK Slavie Praha, kde byl až do roku 2019. Následně zamířil do Norimberku a nyní se mladý útočník vrací do České republiky. Se svým novým klubem podepsal Náprstek víceletý kontrakt. Druhou posilou se stal 29-letý gruzinský krajní záložník Vachtang Chantarušvili, který po 4,5 letech opouští Zlín a opisuje se Jablonci jako volný hráč. S novým klubem podepsal Vachtang víceletý kontrakt. V uplynulé sezóně odehrál Gruzinec celkem 33 utkání, střelil 3 góly a připsal si 6 asistencí. Třetí posilou je 26-letý kamerunský křídelní záložník Alexis Alegue, který přestupuje za nespecifikovanou částku z MFK Vyškova. V Jablonci podepisuje víceletý kontrakt. Alegue si prošel mládežnickými kategoriemi FC Nantes, přičemž nastoupil i za A-team v Ligue 1, kde odehrál 6 utkání a vstřelil 1 gól. Naposledy Kamerunec oblékal dres Vyškova, a to přesně 1 rok. V uplynulé sezóně odehrál celkem 33 utkání, vstřelil 7 gólů a připsal si 14 asistencí. Svými výkony zaujal natolik, že si vysloužil angažmá o úroveň výše. Čtvrtou posilou se stal 25-letý pravý křídelník Patrick Shen, jenž může nastoupit i na levém křídle. Ten přichází zadarmo z FK Varnsdorfu. Shen to v Jablonci dobře zná, dvě sezony tady totiž hrál v U21 juniorskou ligu a následně hostoval právě ve Varnsdorfu, kam poté v roce 2020 přestoupil. Nyní se vrací do Jablonce a na střelnici podepsal víceletý kontrakt. V uplynulé sezóně odehrál Shen v dresu Varnsdorfu celkem 31 utkání, vstřelil 8 gólů a připsal si 7 asistencí. Pátou posilou se stal 18-letý útočník Matouš Krulich, který přichází z Turína FC, kde působil v mládežnických kategoriích. Do italského klubu tehdy zamířil z pražské Sparty. Krulich podepsal se svým novým klubem víceletý kontrakt. Šestým hráčem v pořadí je 27-letý kolumbijský stoper Heiderson Hurtado. Ten přichází z MFK Skalice a se svým novým klubem podepsal taktéž víceletý kontrakt. Sedmou a doposud poslední posilou se stal 26-letý srbský stoper Nemanja Tekijašky. Ten přichází po konci smlouvy z polského klubu Brookbet Termalica Nieča, kdy se svým novým klubem podepsal víceletý kontrakt. Jablonec zároveň oznámil příchod nového trenéra, kterým se stal 53-letý Radoslav Látal, kterému vypršela smlouva v polském klubu již zmíněném Brookbet Termalica Nieča. Ze svého předchozího angažmá si tak sebou přivedl jednoho hráče. Se svým novým klubem podepsal Látal dvouletou smlouvu. Na 12. místě skončili FK Teplice.
kdy jejich první posilou se stal 25-letý střední záložník Michal Bílek z SFC Opavy, jehož si vyhlédl trenér Zdeňko Frťala, který s ním v minulosti pracoval rok a půl ve Varnsdorfu. Odchovanec Teplic odehrál v minulé sezóně 27 utkání, vstřelil 1 gól a připsal si 2 asistence. Druhou posilou se stal 20-letý srbský levý obránce Nemanja Krsmanović z FK TSC Bačka Topola. Na testy se s teplickým týmem zapojil i křídelník Barnabáš Lacik z Výškova, který naskočil v uplynulém ročníku do 27 utkání, vstřelil 4 branky a další 3 přihrál. A také další křídlo Lazar Pejčič z FK Přepeře. Oběma hráčům je 21 let. S klubem také trénuje 25-letý střední záložník Filip Havelka, který je po konci smlouvy ve Spartě volným hráčem. V minulé sezóně hostoval Havelka v FK Dukle Praha. Na 11. příčce skončil ostravský Baník, který stejně jako Jablonec posiloval ve velkém. Nejprve uplatnil opce na 24-letého brankáře Jiřího Letáčka z Pardubic a 23-letého obránce, respektive levého obránce Eldara Šehiče z Karviné. Následně se první posilou stal 25-letý nigerijský útočník Abdullahi Tanko, který přestupuje za 200 000 eur z Varnsdorfu. Se svým novým klubem podepsal Tanko 3letou smlouvu s opcí. V uplynulé sezóně odehrál útočník celkem 33 utkání, vstřelil 17 gólů a připsal si 4 asistence. V přípravě se Tanko jeví velmi dobře a má na svém kontě již několik gólů i asistencí. Druhou posilou se stal 25-letý slovenský stoper Filip Blažek z MFK Skalice. Ten byl v uplynulé sezóně pro svůj tým klíčovým hráčem základní sestavy. Se svým novým klubem podepsal Blažek smlouvu do 30. června 2026. Třetí posilou se stal 26-letý brazilský střední ofenzivní záložník či křídelník Everton, který přichází ze Slávie na roční hostování. Součástí hostování je taktéž opce na trvalý přestup. V případě zájmu si však Slávie může v zimním přestupovém období stáhnout hráče zpět. V uplynulé sezóně hráče brzdila zranění, ale i tak stihl odehrát 28 utkání a v nich 1198 minut, přičemž střelil 5 gólů a připsal si 1 asistenci. Čtvrtou posilou se stal 20-letý záložník ze Slávie Tomáš Rigo. Přestupní částka nebyla zveřejněna. Se svým novým klubem podepsal Slovák smlouvu do 30. června 2026 s opcí na další 2 roky. Součástí transferu je i předkupní právo Slávie. V uplynulé sezóně hostoval Rigo ve Vlašimi, kde odehrál 31 utkání, vstřelil 5 gólů a připsal si 4 asistence. Pátou posilou se stal 21-letý brankář Jakub Markovič, který taktéž přestupuje ze Slávie. Baník s ním podepsal 4letou smlouvu s opcí. Součástí transferu je právo na zpětný odkup Slávie. Mladík, který do Slávie přišel z Olomouce v uplynulých 2 sezónách, hostoval v Pardubicích. Šestou a zároveň poslední posilou se stal 25-letý ghanský levý obránce Patrik Pouzou z FC Šerifu Tiraspol. Tento hráč nastoupil v evropských pohárech proti klubům jako Manchester United, Real Sociedad, OGC Nice či proti Plzni. Se svým novým klubem podepsal Pouzou smlouvu do 30. června 2025. Se souhlasem FC Hradce Králové zahájili přípravu s ostravským klubem i 23-letý ofenzivní hráč Filip Kubala. Aktuálně se jedná o jeho přestupu na Bazali. Stejně tak se souhlasem Ružomberoku trénuje s Baníkem 24-letý levý obránce Matěj Madleňák. I zde se jedná již o podmínkách přestupu. A na testech je v klubu 22-letý nigerijský křídelník David Fedeiro z klubu MFK Tatran Liptovský Mikuláš. Ten se zatím jeví v přípravě v dobrém světle. Dále se budu věnovat SK Dynamu Českým Budějovicím, kdy jejich první posilou se stal 27-letý střední ofenzivní záložník Jan Suchan, který přestoupil s Vašimi za 65 000 eur. V uplynulé sezóně byl Suchan s 15 góly druhým nejlepším střelcem celé Fortuna Národní ligy. Odchovanec Příbramy působil ve Vašimi od 29. ledna, když přišel z FC Slavoje Vyšehrad. Se svým novým klubem podepsal Suchan smlouvu do 30. června 2026. Druhou posilou se stal 21-letý záložník Matouš Nikl, který přestupuje z SK Slavie Praha, kde v uplynulé sezóně nastupoval za Bčko.
Slavie má přednostní právo na zpětný odkup. Jedná se navíc o syna jednoho z dvojice trenérů Dynama, Marka Nikla. Doposud poslední posilou klubu se stal 34-letý útočník Zdeněk Ondrášek, kterému skončila smlouva ve Visle Krakov a přišel tak jako volný hráč. Ondrášek, jenž oblékl ne dres českobudějovického Dynama po 11 letech, se svým staronovým klubem podepsal smlouvu do 30. června 2025. Za zmínku stojí i to, že novým sportovním ředitelem klubu se stal Jan Podroužek z deníku Sport. Dalším klubem v pořadí je FK Mladá Boleslav. Jejich první posilou se stal 27-letý pravý obránce či záložník Dominik Kostka, který přichází jako volný hráč po konci smlouvy v Pardubicích. Se svým novým klubem podepsal smlouvu do 30. června 2026. Kostka v uplynulé sezóně odehrál v pardubickém dresu 27 utkání a připsal si 3 asistence. Druhou posilou se stal 23-letý bahrajnský útočník Yusuf Hilal, kterému po roce skončila smlouva v indonéském klubu Persija Jakarta a přichází tak zadarmo. Se svým novým klubem podepsal Yusuf roční smlouvu. V uplynulé sezóně odehrál útočník celkem 17 utkání, vstřelil 9 gólů a připsal si 1 asistenci. Třetí posilou se stal 25-letý levý či pravý záložník Ladislav Kodat, který přestoupil z Teplic. Se svým novým klubem podepsal Kodat smlouvu do 30. června 2025. Čtvrtou posilou se stal 26-letý útočník Matěj Půlkrab, který přichází po konci smlouvy v druholigovém německém klubu SV Sandhausen jako volný hráč. Se svým novým klubem podepsal smlouvu do 30. června 2025. Doposud poslední posilou se stal 27-letý pravý obránce Andrej Kadlec, který přestupuje z klubu Brookbeck Termalica Niča. Se svým novým klubem podepsal Slovák 3letou smlouvu. V uplynulé sezóně odehrál Kadlec celkem 29 utkání, vstřelil 1 gól a připsal si 5 asistencí. Dále zde máme FC Hradec Králové. Jejich první posilou se stal 34-letý křídelník Václav Pilař, který se jim po konci smlouvy v FC Viktorii Plzeň upisuje jako volný hráč. Do Hradce se odchovanec od roku vrací po 12 letech. Se svým staronovým klubem podepsal Pilař smlouvu na 2 roky. V uplynulé sezóně odehrál Pilař 25 utkání, v rámci nich pouze 793 minut a připsal si v nich 1 gól a 2 asistence. Druhou posilou se stal 23-letý levý obránce Daniel Horák, který přišel zadarmo ze Sparty. V uplynulé sezóně nastupoval odchovanec Hradce za spartianské Bčko ve druhé lize, kde odehrál celkem 30 utkání, vstřelil 1 gól a připsal si 4 asistence. Třetím příchodem byl 31-letý levý záložník či křídelník Ladislav Krejčí, kterému po 3 letech ve Spartě vypršela smlouva a přichází tak jako volný hráč. Se svým novým klubem podepsal Krejčí smlouvu na 2 roky s opcí. V uplynulé sezóně si Krejčí nepřipsal žádný start. Doposud poslední posilou od roku se stal 22-letý brankář Adam Zadražil, který za nespecifikovanou částku přestupuje z FC Silon Táborska. V první polovině uplynulé sezóny byl jedničkou svého klubu a v druhé polovině sezóny hostoval v Plzni. Tam si však za Ačko premiéru nepřipsal a nastupoval za třetiligové Bčko. Posledním klubem před první šestkou je FC Slovan Liberec. Ten nejprve uplatnil opce na útočníky, kteří u něj v minulé sezóně hostovali. Za 500 tisíc eur přivedli 23-letého Nigerijce Viktora Olatunjiho a za nespecifikovanou částku Lubomíra Tuptu. Oba pravidelně nastupovali a byli pro Luboše Kozla nepostradatelnými hráči. Stejně tak uplatnil Liberec opci na 23-letého brankáře Hulga Jana Bačkovského, který však v uplynulé sezóně příliš nenastupoval. Mimo to přivedli na půlroční hostování 25-letého stopera Matěje Chaluše z Malma FF, který už v minulosti za Liberec nastupoval a právě z něj tehdy zamířil do švédského týmu. Na roční hostování potom přišel 20-letý ofenzivní univerzál Filip Horský ze Slávie. Ten v uplynulé sezóně hostoval ve Vlašimi, kde nastupoval převážně na obou křídlech a odehrál celkem 26 utkání, vstřelil 7 gólů a připsal si 4 asistence. Doposud poslední posilou se stal 22-letý
střední záložník Nicholas Penner, který za nespecifikovanou částku přestupuje z Českých Budějovic. Se svým novým klubem podepsal odchovanec Budějovic, který si prošel i mládežnickými kategoriemi v Juventusu, smlouvu do 30. června 2026. Penner v Dynamu výrazněji se prosadil až ve druhé polovině sezóny. Než přejdu k první šestce, tak bych vás chtěl poprosit o to, abyste dali odběr našemu kanálu. Vás to nic nestojí a nám to hodně pomůže. Stejně tak bych vám doporučil nás sledovat jak na Facebooku, tak na Instagramu, jejichž odkazy máte dole v popisku videa. Na obou stránkách vás informujeme o aktuálním dění ve fotbalovém světě, a to včetně přestupu, takže pokud chcete mít informace co nejdříve, tak neváhejte a začněte nás tam sledovat. Nyní již zpět k videu, kdy na šestém místě v tabulce loňské sezóny skončila SK Sigma Olomouc. Jejich první posilou se stal 28-letý útočník Lukáš Juliš, který tak oblékne dres Sigmy znovu po třech letech. Po konci smlouvy v UD Ibize se Juliš jako volný hráč s klubem dohodl na dvouleté smlouvě. V druholigové Ibize se Juliš příliš neprosadil a odehrál jen 13 utkání, v níž si připsal jen jeden gól a jednu asistenci. Nicméně v minulosti během svého předchozího působení v Sigmě odehrál celkem 14 utkání a vstřelil 10 gólů. Takže si od hráče Hanáci slibují, že začne tam, kde předtím skončil. Druhou posilou se stal 20-letý český stoper František Matis, který přichází po konci smlouvy ve Slavii jako volný hráč. Matis hrál naposledy ve druholigovém Vyškově, kde hostoval od února roku 2020. V uplynulé sezóně pomohl celku ke druhé příčce ve Fortuna národní lize a postupu do baráže proti Zlínu. Délka podepsané smlouvy nebyla zveřejněna. Doposud poslední posilou Hanáků se stal Vojtěch Křišťál, který přichází po konci smlouvy v klubu FC Vysočina Jihlava jako volný hráč. Se svým novým klubem podepsal 23-letý pravý obránce smlouvu do 30. června 2026. V neposlední řadě jsem zapomněl zmínit ještě, že Jan Fortelný ze Sparty prodloužil své hostování o další sezonu. Jedná se o ofenzivního středního záložníka. Na pátém místě skončilo první FC Slovácko. To zatím přivedlo pouze jejich bývalého brankáře Milana Heču, kterému skončila smlouva ve Spartě. Se svým staronovým klubem podepsal 32-letý rodák z Krumvíře smlouvu do 30. června 2026. V uplynulé sezóně Heča za Ačko Sparty nenastupoval a připsal si pouze 6 startů za jejich Péčko. Na čtvrtém místě zaručujícím konferenční ligu skončila Bohemians Praha 1905. Jejich první posilou se stal 25-letý ofenzivní záložník Jan Matoušek, který se jim upsal po skončení smlouvy ve Slavii jako volný hráč. Matoušek u Klokánů již ve druhé polovině minulé sezóny hostoval a ukázal se ve velmi dobrém světle, když odehrál celkem 16 utkání, vstřelil 6 gólů a připsal si jednu asistenci. Navíc díky tomu svým výkonům nakoukl i do české reprezentace. Délka smlouvy nebyla zveřejněna. Druhou posilou se stal 30-letý levý obránce Matěj Hybš, který přichází po konci smlouvy v Plzni jako taktéž volný hráč. Se svým novým klubem podepsal Hybš smlouvu do 31. prosince 2025. V uplynulé sezóně působil pražský rodák na hostování v Teplicích, kde odehrál celkem 33 utkání a vstřelil 5 gólů. Doposud poslední posilou Klokanu se stal 29-letý střední záložník Robert Hrubý, který přichází po konci smlouvy ze Zlína a taktéž jako volný hráč. Se svým novým klubem podepsal Hrubý smlouvu na 3 roky a pražský rodák bude mít v nadcházející sezóně příležitost si připsat svůj úplně první start v evropských pohárech. V uplynulé sezóně odehrál Hrubý celkem 34 utkání, střelil 3 góly a připsal si 9 asistencí. S klubem se účastní přípravy taktéž Matyáš Kozák ze Sparty. Aktuálně se dolaďují podmínky jeho působení ve vršovickém klubu. 22-letý útočník strávil uplynulou sezónu na hostování v Liberci, kde odehrál 25 utkání a v nich si připsal pouze 780 minut. Během toho zvládl střelit 3 góly a připsat si 2 asistence. Třetí FC Viktoria Plzeň uplatnila opci na 20-letého nigerijského útočníka Rafiu Durosinmiho z Karviné. Nigeriec dres Plzně oblékal od 9. ledna 2023 a stihl odehrát 15 utkání a v nich 685 minut a během toho vstřelit 4 góly. Výše opce byla 850 000 eur.
Další posilou se stal 34letý střední záložník původem z pobřeží Slonoviny Ibrahim Traoré ze Slávie. Přestupní částka není známa, ale je i možné, že hráč přišel zadarmo. Se svým novým klubem podepsal Traoré roční smlouvu. V uplynulé sezóně odehrál Traoré 24 utkání, vstřelil 2 góly a připsal si 2 asistence. V Plzni je aktuálně na testech i 21letý stoper z Vyškova Samson Dvej. Liberec odehrál v minulé sezóně celkem 14 utkání a vstřelil 1 gól. Na druhém místě skončila Slávie. Jejich první posilou se stal dle očekávání 24letý útočník Mojmír Chytil ze Olomouce, kdy výše přestupní částky byla 590 tisíc eur. Se svým novým klubem podepsal rodák ze Skalky smlouvu do 30. června 2027. V uplynulé sezóně odehrál Chytil celkem 37 utkání, vstřelil 15 gólů a připsal si 2 asistence. Druhou posilou se stal 22letý nigerijský útočník Mohamed Tijani z Baníku. Přestupní částka byla 1,26 milionů eur. Se svým novým klubem podepsal Tijani smlouvu do 30. června 2028. Nigeriec raketově vyletěl ve druhé polovině sezóny, kdy díky tomu skončil na 36 utkáních a v nich vstřelil 13 gólů a připsal si 2 asistence. Třetí posilou se stal 26letý gambijský stoper Sheriff Sinien, který přišel zadarmo jako volný hráč po konci smlouvy v Molde. Se svým novým klubem podepsal Sinien roční smlouvu s opcí na 2 roky. Hráč je však aktuálně zraněný a své angažmá v pražském klubu začne až za 2 týdny, a to v péči lékařů a fyzioterapeutů. Fanoušci by jej mohli vidět hrát až v horizontu 3 měsíců. V uplynulé sezóně odehrál kvůli zraněním pouze 4 utkání. Doposud poslední posilou sešívaných se stal 23letý norský záložník Konrad Valem, který dokáže zahrát i na obou křídlech. Ten přestupuje za 1,5 milionu eur z norského klubu OC BK. Se svým novým klubem podepsal Volem smlouvu do 30. června 2027. V uplynulé sezóně odehrál tento hráč 15 utkání, vstřelil 3 góly a připsal si 2 asistence. Nyní se již dostáváme k mistrovské Spartě. Ta nejprve uplatnila opci na Jana Kuchtu v hodnotě 2,5 milionu eur. Následně se posilou stal 20letý střední ofenzivní záložník Michal Ševčík z Brna. Přestupní částka a ani délka smlouvy nebyla zveřejněna. V uplynulé sezóně předváděl Ševčík v první polovině sezóny skvělé výkony. Ve druhé však šel stejně jako celý tým kvalitativně dolů. Nicméně i tak odehrál celkem 37 utkání, vstřelil 10 gólů a připsal si 10 asistencí. Druhou posilou se stal 20letý slovenský brankář Jakub Surovčík z Jablonce. Rodák z Bratislavy prošel mládeží Meteoru Praha a Slaví. Délka smlouvy, kterou mládežnický reprezentant podepsal, nebyla zveřejněna. V uplynulé sezóně si připsal 3 starty v lize a jinak nastupoval za jablonecké Bčko. Doposud poslední posilou Spartianu se stal 25letý Srb Veliko Birmančević, který přichází na roční hostování z FC Toulouse. V uplynulé sezóně odehrál levý křídelník celkem 37 utkání, nicméně odehrál v nich pouze 1097 minut, tedy v přepočtu asi 12 utkání. V lize z toho bylo v rámci 25 utkání jen 423 minut a 1 asistence. V rámci francouzského poháru to bylo 5 utkání, 205 minut a 1 gól. V Evropě nicméně předvedl Birmančević v uplynulé sezóně ještě v dresu Malma své kvality, když v rámci kvalifikace Evropské ligy a Ligy mistrů odehrál celkem 7 utkání a v nich 469 minut a během toho vstřelil 4 góly a připsal si 2 asistence. Snad si takto povede v evropských pohárech i v dresu Sparty. Tak a to bylo pro dnešní video všechno. Pokud byste chtěli takovéto video udělat i v rámci třeba jiné soutěže, tak do komentářů napište, o jakou ligu by se mělo jednat, třeba o Premier League, La Ligu, Serie a tak dále. A případně napište, pokud byste chtěli místo toho třeba nějakou pravidelnou rubriku, kde by zmiňoval ty nejzajímavější přestupy celosvětové. Jednalo by se vlastně tak třeba o nějakou pravidelnou sérii,
která by byla za menší časové období a bylo by to video třeba tím pádem i kratší, možná tím by pro vás bylo lépe, že byste se na něj podívali jednodušeji na celé, bylo by tam třeba méně zahráčů a bylo by to možná takové zajímavější. Nicméně dejte tedy do komentářů vědět, co by se líbilo spíše vám, co by vám více vyhovovalo. A to už by bylo pro dnešek opravdu všechno, takže pokud se vám video líbilo, tak dejte like, nezapomeňte dát odběr, ať vám neuteče žádné další fotbalové video a uslyšíme se zase někdy příště.